tady Kaminoval House. Jsme kluci třevíče a tady kolem před máme takovýhle hory. Ježí babinku a který se těším, až nám tam taky dáte 100 metrů. Kdybychom to už neprotahovali, tak vám ukážem, že obydlí. Ložnice? Nesmí chybět spížička s domácí slivovičkou a s grepem. To mám moc rád. Hračky. No a tamhle se nám jede čaj. Po obědě pěkně, aby jsme se no a na večer jsme se tady nachystali. Dobré místo. Trochu romantiky při hrách. No každopádně, takže teďka čekáme až kydne. Tam si nějaký tréninkový vejšlapy tamhle na tu páň. Trošku se nám to otevřelo. No tak uvidíme, jak dlouho tady vydržíme. Zatím zdarec. Tak, stavíme ocasí, volíme